Vítám vás v obci Jackov u Moravských Budějovic na této jedinečné nemovitosti. Pojďme se společně podívat na to, co nám tento dům, respektive dva domy, mohou nabídnout. Nemovitost jako taková se skládá ze dvou částí. Jedná se prakticky o dva samostatné domy, v tuto chvíli se společným vstupem. Je zde však možnost vytvořit každému domu vlastní vchod. První část se skládá ze tří podlaží. Přízemí, patra a podkroví. Přízemí této části najdeme velkou vstupní chodbu, prostornou obývací část s kuchyňským koutem, vybaveným spotřebiči Fagor, toaletu, technickou místnost a komoru. Následuje první patro, kde se nachází tři pokoje, každý se svojí vlastní koupelnou s toaletou. Jako poslední nás čeká podkrovní část, rozdělená na dva pokoje o velikostech přes 25 metrů čtverečních. Dále pak zimní zahradu, přes kterou můžeme projít na dvůr. Prostoru na zahradě jistě dominuje příjemné letní posezení pod pergolou s letní kuchyní. Druhá část nabízí přízemí a podkrovní patro. V této části najdeme prostory se saunou, výřivou vanou, velký obývací pokoj včetně kuchyňského koutu se spotřebiči Whirlpool, ložnici se šatnou, koupelnu s toaletou včetně pračky a sušičky a prostornou garáž. Patře pak dále další čtyři pokoje a koupelnu s toaletou. Každá z těchto částí má vlastní plynový kotel a boiler na ohřev vody. Dům je napojený na studnu s pitnou vodou. Dům je opatřen kamerovým systémem a nabízí se včetně aktuálního vybavení a spotřebičů. Obec Jackov se nachází 2 km od Moravských Budějovic na hlavním tahu z Znojmo Jihlava a přibližně 25 km od Vranovské přehrady. Nemovitost jistě zaujme nejednoho zájemce, ať už pro účel bydlení, rekreace nebo investice. Ozvěte se mi a domluvte si termín prohlídkového dne ještě dnes. Budu se tu na vás těšit.